Dobrý den, tady Honza Dlouhý, majitel Českých rekreaček. Těm z vás, kteří se zúčastnili Dne otevřených dveří tady na Hlásce, chci ještě jednou moc poděkovat. A pro ostatní mám krátké shrnutí toho nejdůležitějšího. Aktuálně prodáváme 40% kmenových akcí Českých rekreaček. Cílíme na 10% dividendu a já osobně vám smluvně garantuji odkup akcí s 20% navýšením za každý rok. Díky tomu získáte zhodnocení, které vám na trhu nenabídne vůbec nikdo. A proč říkám, že jednu akci by měl vlastnit každý, kdo miluje hory, wellness a relax? Protože přesně to rekreačky nabízejí. Jde o chytrou investici do skutečných chalup, které rostou na hodnotě a můžete je hlavně sami využívat. Jako akcionář máte podíl na reálných horských nemovitostech a hlavně vstup do VIP klubu pro celou vaši rodinu. To je 50% sleva na ubytování na všech českých rekreačkách. Pokud vás bude zajímat víc informací, najdete na našem webu, nebo si klidně zavoláme, potkáme se osobně. Vy, kdo jste měli možnost mě poznat osobně, víte, že nejsem žádný kravaťák a že to, co dělám, mě hlavně baví a dávám do toho všechno. Chci vytvořit něco, co bude dávat lidem smysl. Proto vám děkuju a těším se na viděnou na některé z našich rekreaček. Ahoj.